A jak přijde Hávis no. dom z roboty a manželka mu říká, to jsem ráda, že jsi doma, od rána mám chuť na chlapa, pojď rovnou. Tak ona ní upadne a ona, no dneska nic moc, jak nejsi při sile. A on, co kurva, nejsem při sile, pojď na paku.